školy drahý dům, hle spěchá zástup dětiček. Jako by se to slétali, zde roje plných včeliček. Ve třetí třídě jsme měli paní učitelku Vlastu Ztratilovou. A to nebyly paní učitelky, to byly slečny učitelky, páč to byl celý bát. A škola se jmenovala Chlapecká pětitřídní škola císaře Františka Josefa I. Každý článeček byl probrán, přeložen a zadán doma se naučit nazpaměť. A ten pan učitel, jak my jsme měli tehdy jiné lavice, to byly jak kostele, takové ty celostní, víte, čtyřmístné lavice, těžké. Vy jste seděl takhle, že? A on si sedl naproti vás a tak měl ruce. A jak se to odříkával, tak vás klepal, víte? To bylo hrozné. A ten učitel, představte si to, ten učitel tak nás, já nevím, jestli to bylo v jeho krvi, že nás tak vojenskou drezurou nás tak chtěl zastrašit, tak nás chtěl zničit, tu osobnost toho dítěte potlačit nebo co. A ten kantor měl napovel a pěkně ty děti všechny naraz říkali onu básničku a všechny naraz počítali ten jeden příklad a hlavně byli hodné. Má-li nás škola připravovat na život, proč se mu tak málo podobá? Takže si odevřeme čítanko na straně 65 a začne číst Andrea. Otevřete si sešity, napište si datum. Sedět, poslouchat, pamatovat si. Kdo vlastně kdy vymyslel, že takovým způsobem se dítě učí? A za vším bude čárka. Mazové žlázy, potné žlázy, nervová zakončení, podkožní vazivo. Podívej se na větu předmětnou, jak se na ní ptáme, a vymysli mi souvětí s předmětnou vedlejší větou. Kdo to bude mít, přinese mi to ukázat a může dostat opět hvězdičku. 1 a 3 je 4. Jsou 4. A ještě to tam potrněji. I u Matěje. Výborně. Další. Skupina A bude doplňovat ve cvičení 10A koncovky podstatných jmen. A skupina B, cvičení 10C. Otevřeme si sešit, nakloníme správným směrem, vynecháme jednu řádku. Nudíš se někdy tady ve škole? No, tak já si často při předmětech třeba kreslím, nebo se mi někdy stane, že teda i usnu. No to tak sedíte, hrajete si furt s tuškou, protože nevíte, ani nevnímáte, neposloucháte. Ne, je to takový hrozně otravný. 10 plus 4 rovná se 14. Dobře, pokračuje Filip. 14 minus 3 rovná se 11. Když nás třeba nevyvolají na čtení, tak nevíme, co dělat. Jenom koukat do knížky, tak se nudíme, tak nevíme, co dělat. Říká tu látku strašně suše prostě a vůbec se o tom nějak nebaví s těmi ostatními dětmi. Vždycky to přejede celý a potom chce, abychom se to naučili nazpaměť. Thank you.
Zlobím-li se, tak takzvaně zlobím, ale já kdykoliv slyším slovo zlobit, tak se ptám, co to je, co to obnáší. Zlobení může být, že se houpu na židli, že něco pošeptám kamarádce. Jestliže dítě nadskakuje a vrtí se, je to zlobení? Nebo má sedět jako pecka? Není zlobení, když sedí jako pecka? Když mluví, je to zlobení nebo je zvídavý a podněcuju to? Co to je to zlobení? Mně přijde, že zlobit ve škole znamená ptát se, vyjádřit svůj názor, neodsouhlasit učitelce něco. Za to umné nouze není o škvíli a o zlobení. Přemlouvat se nenechám, všelijakým neplechám. Píši P a E s háčkem. Proč tam to J píšeš? To slyšíme, ale nepíšeme. Čili to dej do závorky. Když se mi můj druháček budil v noci s pláčem ze spaní a prosil mě, aby nemusel do školy, tak jsem si řekla a dost a musí se udít nějaká změna. No, z mého úhlu pohledu klinického psychologa je největší smutek z toho, že děti mají obavy ze školy, chodí tam nerady a mají odpor ke vzdělání, k poznávání. Já jsem jako školní psycholožka vyslechla spoustu příběhů dětí a rodičů a školy a někdy mi připadaly tak neuvěřitelné, že jsem usoudila, že na tom možná něco bude, ale rodiče přehánějí. A musím říct, že až po svých vlastních zkušenostech jsem zpětně, bych se těm rodičům ráda omluvila, protože oni snad měli i pravdu. Jirko, postav se. Dobrý den. Mám dojem, že to byla paní Ehová, nám dala 100krát obsat, nemám vyrušovat při hodině. A to dala obsat všem nebo jenom nikomu? Všem. Někdo to napsal 150krát a takhle. A všichni vyrušovali? Ne, my jsme to dostali všichni za trest, kvůli někomu. Ředitelka vždycky říká, že kvůli někomu budou všichni po škole, aby si to s ním potom vyřídili, takže jsme to všichni psali. Co se nesmí při vyučování? Vykřikovat. Mluvíte s ním? Když se přihlásím. No, mně se to stalo jednou v angličtině, že jsem jednu hodinu mluvila. A druhou hodinu mě paní učitelka zkoušela a strhla mi známku z jedničky na dvojku kvůli tomu, že jsem minulou hodinu mluvila. Ty by se mnou zametli. Ty absolutně prostě. Žádná káze. On chodí prostě. Cestují v hodině. On nevydrží sednout. On to ani nepovažuje za nutné. Jsou tady jako případy učitele, které někoho vyvolají, ale ne za záminkou, že by chtěli vidět, jestli něco umí, ale potrestat ho za to. Jako to nám dá třeba otázku jednu a když ji nevíme, tak za pět. A když ji víme, tak pokračuje dál do té doby, aby jsme byli úplně ve stresu. Prostě chce, abyste tu pětku dostal, tak to prostě úplně vypadá. Nevíš, tak za pět, když si sednout, víš, tak pokračuje, dokud nevíš. Dříve ty děti, aspoň když neuměli, tak na sebe neupozorňovali. Nedali bychom jim zahynouti, ale když ruší celou třídu, absolutně, že? No tak prostě já vycházím, že? Když mi jedno ruší, otravuje, dostanu špatnou známku nebo no prostě zápis do toho. Když už opravdu jako ten den třeba se chýlí ke konci a oni opravdu jako tvrdě, tak jim třeba dám 15-20 příkladů a řeknu, tak si zopakuješ, já nevím, násobilku dělení, ale po škole nenechávám nic. A jak si tu kázeň zjednáte? No, bohužel jen známkováním, že ho vyvolám. Je to dobrá metoda, nevznikne tím v dětech pocit, že vlastně učení je teda něco, čemu je třeba se vyhnout? A o tom já jsem nikdy nepřemýšlela, jakože by já nemám pocit, že bych někomu jako dávala něco za trest, nebo že prostě, říkáte, ne, já to vůbec takhle nekomentuju. Těch 20 příkladů navíc nevnímají oni to jako, že to je za něco, co neměli dělat? No, jako mluvili tak, asi je to pojmenovaný, je to za trest, jako jo. To nic není, to je to.
Paní učitelka přišla do hodiny, vyzkoušela pár žáků a skončila tím. Na příští hodinu se naučte látku, kterou dneska probereme, plus dvě, které už jsme probrali, z těch budu zkoušet. Až se budete doma učit, tak máte učivo na straně 77 a částečně 78. Já jsem si doma sedla, naučila jsem se ty dvě, tři látky, příští hodinu jsem se nechala vyvolat, měla jsem za jedna, šla jsem si sednout a takhle jsem to prostě prolezla s jedničkama, jako výborný student. Ovšem, kdyby se mě někdo na konci základní školy zeptal na cokoliv z celého dějepisu, nebo nedej bože na nějaký souvislosti s literaturou, tak to by měl smůlu, to bych mu asi moc neřekla. Já se snažím vybírat to nejdůležitější, co by měli umět tak, aby měli základní přehled. Nedělám si naděje, že by si to pamatovali, sama znám prostě, co si pamatuju a co ne, s čím jsem vylezla po 17 letech školy. Jak vy, ale já jsem se zcela určitě učila přítoky Labe nebo Mendelejevou tabulku z paměti. Nevím z ní nic a žiju spokojeně. Když to budu potřebovat, vím, kde to najít. A to by ta škola měla podle mě poskytovat. Je hodnoceno, zdali byl probráno určité učivo, zdali žák z nějaké písemné práce dostal jedničku nebo čtyřku, lépe jedničku, ale platí tam to úsloví, že je možná lépe naučit se plavat, než znát Archimedův zákon. Děti mají pocit, že prostě učení je něco, co je proti ním, co je teror, co je nutnost, nutné zlo, jenom málo které dítě prostě už rozpozná to, že jim to může něco dát a že to není jenom takové naše, až bych řekla to hrozné slovo, buzerování. Každý se bojí, aby škola nebyla skleníkovým prostředím, jenomže to, co děti potřebují, je dostatek stimulace, ale ne stresu. Nejdřív ale musíš se zeptat, jaký otázka tam je, a odpovíš, jaký je třeba chlapeček, je tam napsáno? Hned pod tím, jaký je? Pod tím to máš hladový. Projevy té neurozy jako pomočování, koktání, tiky, to jsou velice běžné projevy našich dětí pod vlivem školy. Rodiče se domnívají, že když dítě učení baví, takže to není v pořádku. Žádají teda, aby to učení bylo opravdu nezáživné, protože teprve to je v jejich povědomí vlastně jako to pořádné učení. Rodič má především zájem na to, aby dítě se dostalo do střední školy a moc ho až tak nezajímá v tom okamžiku, jestli se tam dostane na základě ničemných vědomostí. Já jsem se dostal na gymnázium tím, že jsem znal náhodou nějaké povídání o Lepeštinské. A školním inspektorem jsem se stal, protože u konkurzu se mě někdo zeptal na čínské školství, staročínské školství, a já z toho dělal diplomku kdysi. Čirá náhoda. Klíčem je smysluplnost. Teprve to, co teda má pro nás smysl, se vlastně transportuje z krátkodobé do dlouhodobé paměti třeba. Proto tolik z nás by se neodvážilo znova třeba maturovat. Jaké informace mají smysl a co vlastně škola doopravdy učí? Jaký vztah mezi dítětem a dospělým může vzniknout u tabule? Tak toto bude 0. Tak a tohle škrtni a vypočítej to správně. Já jsem nejdřív učil na veliký sídlišní škole na jižním městě, která byla normální, takže ani ne nějak strašlivá, ani ne nádherná, plímová. A co tam bylo nejdrtivější, byly ty vztahy mezi lidma a ta atmosféra. Bylo to tak, že jsem stála před dětmi a víceméně hovořila já. 6 dětí, těch
na lepší úrovni mě poslouchalo, občas mi kývlo, že rozumí, pochopili, jsem tam něco odpověděli. 20 dětí mlčelo a já jsem se někdy i bála podívat, aby mi náhodou neřekli, že nerozumí, protože bych neměla často zopakovat probrat, protože za týden musím být o kapitolku dál. Napadlo mě takové přirovnání, že to je vlastně takový jako často takový strnulý divadlo vlastně toho učitele, který přijde a vlastně najednou se mění v určitýho herce, který vlastně hraje jinak, než jak by hrál v tom normálně svém životě. Posadíme se. My si vždycky říkáme, že my nebudeme tak nepořádní, jako je ten krtek, vidíte. Ale někdy se nám to přeci jenom taky nepovede všechno. Co je to tlendo? Souhláska. Jaká děti? Tlendo. Výborně. A co? Ro je souhláska slabikotvorná. Prosím vás, je to pravda? Ano. No, ale to bylo pěkně těžké. Je možný, že byste se třeba do školy těšili? Je. Je to možný, ale muselo by to být strašný pro ty učitele, protože to by musel se změnit celý školský systém, od základu až po střechu. Tak, neslyšně. Sedět, poslouchat, pamatovat si. Kdo vlastně kdy vymyslel takový způsob učení? 1774 Marie Terezie zavedla povinnou školní docházku a vzala si za vzor pruskou školu, ve faktu přesněji školu, která byla vymyšlena podle vzoru pruské kadetky. Tím hlavním zájmem bylo učivo. Čili učitel byl soustředěný na to učivo, to přednášel a žáci se mu museli naučit. No a ta škola ale ve své podstatě je taková dodneska. Skutečně tam nedošlo k nějakému podstatnému, nějaké podstatné změně. To, že se učí trošku víc v chemii něčeho nového, to není změna. Za první republiky, to znamená mezi dvěma válkami, jsme se snažili vidět východiskem dítě a ne východiskem učivo. V těch 30. letech byla ta pedagogická reforma rozjetá docela pěkně tady v tehdejším Československu, pak se to stoplo teda nástupem Hitlera, neobnovilo vlastně teda po nástupu komunistů. Tak my jsme si vysvětlovali, jak si význam toho slova demokracie přeloženo do češtiny znamená ludzko. Ano, tak jsme si to asi říkali. Ano? Co nesmíte ve škole dělat? Žvejkat. Proč? Nesmíme. Učitelé si připadají jak v kravíně. Když máte při vyučování žízeň, můžete se napít? Ne. Proč? Nesmíme. Nevím, proč nesmíme. Jak kdy, když je to volnější hodina, tak jo. No prostě, když se někdo třeba napije, tak ho seřvou, jako vynadají mu. Že se napil, nebo že se napil bez dovolení? No, že se napil bez dovolení, no. To znamená, že je potřeba se dovolovat se napít? No, jako nevím, jestli by to dovolili, kdyby jsme se dovolili. Já si myslím, že jaký učitel někdo, kdybych se dovolila, jestli se můžu napít, tak by na mě asi začal taky křičet, že jsem drzaň. Demokracie znamená to, že vládu nemá v rukou ani jedinec, ani skupina, ale kdo?
Tak, lid v zemi, lid ve státě, ano? Jako některý učitel už připouští, že se můžeme napít, ale zase takový ty starší učitelé, ono, radši jako úctu k ním. A to považuji oni za drzost, vlastně, jako se člověk napije a vlastně když nevyhodí ze třídy, jako co si to vůbec dovoluje pít, aniž se vlastně zeptá. No, taky mě někdy vadí, to je takový, občas si potřebuju dojít třeba při hodině na záchod a nemůžu, no, to taky, když se dovolím, tak některý učitel nepustí, ale... Opravdu nepustí? Ne. A co řekne? No, že prostě si nebude rušit hodinu, že byla přestávka, nebo že za chvíli zase bude přestávka. Angličtinu jsem učila půl roku a to mi bylo 18, takže spousta lidí si myslela, že tam jsem jako student. A o tam teď mám takové historky, jako, že co by učitelka, jsem tam šla nepřezutá samozřejmě po chodbě a zastavila mě jiná učitelka, aniž by cokoliv tušila, tak na mě začala šíleně vřískat, co si to dovoluju být nepřezutá a tohle. A já vědoma si toho, že jsem tam učitelka, tak jsem se jí zeptala, co ona si dovoluje nebejt přezutá. No, to byl gejzír prostě nadávek, jak se chovám a tohle. Pak se tam přichomejtla nějaká jiná učitelka, která jí to vysvětlila, tak otočila se a šla pryč. Jedná se, že holka nebyla přezutá, tak ji učitelka donutila, aby tam chodila bosá, a přitom tam učitelka sama byla v botech. To mě jako skoro rozesmálo. Tak. To, co jsme si teďka řekli, bych prosila, abyste si zapsali do sešitu, že demokratická společnost přiznává občanům co nejvíce práv a svobod stejných pro všechny. Co nejvíce práv a svobod stejných pro všechny. Mě ta práce osobně přestávala bavit. Když jsem viděla, že odezva nulová, ať jsem vykládala, jak vykládala, prostě já jsem nedokázala vzbudit zájem o předmět, což jsem si začala vyčítat, že jsem tedy i po 20 letech špatná kantorka, protože si myslím, že to je můj problém, pokud nedokážu děti zaujmout. Po těch letech jsem si uvědomila, že zapadám do těch stereotypů a aniž bych chtěl, že jeden takový moment, který mě teď napadl, že to dítě nějak tam běží po chodbě. Já jsem ani nenapomenul, já jsem říkal, ty běžíš? Jenom konstatování. A pak jsem říkal, ježiš, no to ne prostě. A já jsem si řekla, že to zkusím jinak. A myslím, to byla hodně ostrá zkouška. Ty osmáci na mě zkoušeli všechno možné, aby mě vytočili. A já jsem si řekla, nenechám se. A jedno odpoledne mi všichni odešli z hodiny postupně. A to mě teda dostali. To jsem fakt nevěděla, co mám dělat, jo. No a tudíž jsem z toho stupínku musela jít dolů mezi děti a musela jsem se učit je poslouchat, jejich názory. A ono se mi to vyplácelo. Ty děti se mi staly otevřenější. Oni mě dokázali bez strachu říct, čemu nerozumí, proč tomu nerozumí. A pořád se mě ptali, a k čemu to budu potřebovat, paní učitelko. Říkala jsem si jediný, co vím, že neudělám, že nepůjdu za jejich třídní. No a myslím, že tímhle tím jsem si je získala, že od té doby mě začali brát. Hrozně se divili, že jsem to na ně neřekla, že jsem jim nedala poznámky. Já jsem pak příští hodinu jsem se jim snažila trošku vysvětlit, že to pro mě bylo těžké, že jsem nevěděla, co se děje, jestli je to nebavilo a tak. A mě úplně zírali, když jsem se je zeptala na jejich názor na to, ještě víc zírali. A pak nějak jsme se domluvili, nějak strašně to ocenili, mi přišlo. 3, 4, 5, ještě 3, kdo pak chce hvězdičku ode mě? Proč se vlastně děti učí? Z touhy po pochvale? Ze strachu před trestem? Nebo z potřeby poznávat? Poslední šance na hvězdičku.
Já mám takovou teorii, nevím, jestli je scestná nebo trošku zkratkovitá, ale vždycky všem svým přátelům říkám, že tady velice silně funguje tržní hospodářství, že mezi dětma jsou známky finance. Opravdu, jak není něco na známky, tak oni prostě odmítají pořádně spolupracovat. Jestliže ta známka se stává jediným cílem, tak je to nesmysl. Je to asi taková obdoba, že je hodně smutný, jestliže někdo chodí do práce jenom pro ty peníze. Ta známka je jednodušší v tom, že je taková přehlednější. Takže skutečně komunikace dítě a rodič se pak může odehrávat na základě otázky, co bylo ve škole, a odpovědi trojka, jednička, pětka a podobně. A tím ta komunikace může i končit. V pololetí na vysvědčení jsem měla psát známky. Já jsem vůbec nevěděla, jaký známky měly předtím. Většinou učitelky dávají známky, co byly rok předtím. Tak jsem jim napsala jedničky a dvojky, podle toho, jak se kdo snažil. A přilítla za mnou třídní, takhle mávala prostě těma papírama a říkala, že to nejde, nemůžu dávat jedničky a dvojky. Prostě to je třída dyslektiků, nejhorší na škole, plivají po učitelích, nemůžou mít jedničky a dvojky. Musí mít trojky, nějaká ta čtyřka, aby se jim pohrozilo, dvojka jenom těm nejlepším, jednička prostě nesmí bejt. Takže oni si myslejí, že když dají špatné známky, že to bude motivovat, nebo já nevím co. Já jsem zastánce teda známkování. Plně. Protože to, já bych ještě přidala tu šestku, kdybych mohla, ke klasifikaci, aby tam ještě bylo trošičku víc prostoru mezi úplně tím propadlem a ještě kousek, bych řekla. Kdyby se neznámkovalo, tak ty žáci by absolutně nic. Oni nemají žádnou motivaci v těch nižších třídách, oni nemají žádný cíl, ještě nemají vyhraněné taky svoje nadání, ani on vědí, jestli to nebo ono. Že. Takže oni by nedělali. A ještě já sama osobně uznávám i to mínus a tak dále. Uznávám. Protože tady ta mezera nějaká musí být. On není úplně na čistou jedničku, ale zase je lepší než ten dvojkař. Tudíž já mu to udělám tak a on je spokojen. Takže Mirek Malý, Mirku, a chtěla bych slyšet slabý potlesk, aby jsme narušili. Mirku do žákovský knížky, práce v hodině a napisy tam velkou jedničku. To snad maminka tomu ani nebude věřit. Takže Mirku, moc tě chválím. Vidíš, že když chceš, že umíš pracovat. Jak já říkám, ta bublinka na krku se dá taky využít. Až já budu velká, budu učitelka, školník mým dá kalamář, budu říkat slabikář. Abeceda, velká věda, kdo neumí číst, ať jde, ať jde, ať jde s kočkou číst, ať jde, ať jde, ať jde s kočkou číst. Já mám dítě, který chodí do školy, kde není známkovaný, prostě kde teda mají jenom slovní hodnocení. Je to to nejlepší, co jsem kdy viděla, a obdivuju tu učitelku, která to na těch 25 dětí do třídy prostě napíše vždycky. Je tam nejenom o tom, že seš bezvadný Jardo v češtině, akorát teda přidej ve vyjmenovaných slovech, ale je tam taky to, že hrál bezvadně divadlo, že napsal několik skvělých příspěvků do časopisu, že je vtipný a že je na něj spolehnutí, nebo naopak. Moje dcera absolvovala v první třídě hodnocení slovní. Přiznám si, že půl roku, kdy teda byla hodnocena pouze slovně, jí to vůbec nemotivovalo. Ona chodila do školy, já jsem přišla domů, říkala jsem, co bylo, nic. Pro ně je ta motivace známková prestižní záležitostí. Jo. Oni se chtějí dostat na střední školu už teď, dělají teda zkoušky, takže si nedovedu představit u nich třeba to ústní nebo písemní hodnocení jinak než známkou. To hodnocení pro mě, a jsem učitel, převádím se teda co do známek, přesto to nebylo směrodatný. Přišla jsem na třídní schůzku, dozvěděla jsem se, čte dobře. Ale já jsem nevěděla, jestli má číst líp, jestli má víc procvičovat, nemá víc procvičovat. Teprve ve chvíli, kdy začala dostávat známky, začaly jí zajímat. A v tom případě se začala víc snažit. Stalo se mi po 3 měsících, že mě tady v listopadu zavolala zástupkyně z nové školy a vyžadovala na mě známky u toho dítěte. A když jsem se ptala, proč, že jestli jí nedošla kopie našeho hodnocení, které teda vyčerpávajícím způsobem popsalo, jaký ten kluk je, tak prohlásila, že paní učitelka neví, kam si toho žáka má zařadit.
Přece když mám živé dítě, škola, učitelé a mám osnovy a mám všechno, co potřebuju, tak se o dítě umím postarat a nepotřebuju mu vypálit na čelo cejch nějakého toho zařazení pod určité číslo. Matěj byl vlastně známkován nikoli známkami, ale takovým jako podrobným slovním hodnocením. Milý Matěj, a teď tam bylo napsáno, co všechno, jaké se projevuje, co by měl zlepšit, co by měl zhoršit. Čili to bylo taky globální zhodnocení. A ona tenhle ten způsob byl vlastně zvyklý a takový ten první šok nastal, když přines pětku, protože prostě neměl napsaný slovíčka, nebo něco nevěděl, něco neuměl. A druhý šok jako nastal, že on si vlastně uvědomil, že tahle ta známka mu nějakým způsobem hraje v tom průměru a že se nedá jen tak jednoduše jako vymazat, a kdyby tam měl pět jedniček, tak prostě, když se to vlastně sečte, tak je na dvě minus. Ve škole je všechno tiše, žáček na tabu. Čísla umožňují vypočítat průměr, označit člověka, zařadit ho. A nejlépe se zařazují poslušní a průměrní. I když vím, že třeba to dítě není tak chytrý nebo tak nadaný, tak ohodnotím i to, že se teda snažilo. Že má pěkně upravený sešit, že teda mu dělá problém třeba krasopisně psát, ale má třeba správně vedený sešit, má okraje a tak dále. Jim se co na těch dětech záleží, ale záleží jim spíš na tom vychovat ty děti, aby byly všechny takový, šedivý a průměrný. Právě rozlišit to, že to dítě nemá příliš nadání, ale strašně se snaží, doma se učí, pracuje na tom, v hodinách se snaží sešit ty upravený, prostě opravdu tu péči a práci tomu dává, oproti teda práci dítěte, který sice nadaný je, ale nebaví ho to. A takového žáka, jako ten si myslí, že umí všechno, to tak není, potom jako může narazit třeba v pozdějších věcech, nebo mám prostřední, pracovitý, asi tak. Nepotřebujeme dosavadní školství, které sice vede k tomu, že naše děti dovedou odříkávat daleko víc evropských řek, než teda děti německé nebo americké, ale postrádají schopnost argumentovat, schopnost iniciativy. Za každou cenu něco měnit, když naše školství vykazuje doposud, pořád vykazuje velice dobré výsledky, že když to srovnáváme se zahraničím, a to je vlastně vizitka. Demokracie uznává způsobilost a autoritu, jenže autorita v demokracii neznamená politickou a stavovskou vyvýšenost a výsady, nýbrž politickou a administrační způsobilost, schopnost odbornou. Pánové, co je to demokracie? Svobodný projev, ne? Jo? Prej to znamená jako, když se to přeloží jako lidovláda, že každý má svůj vlastní názor, může mít, že může si ho prosadit. Podstatou demokracie je to, že všem lidem je měřeno stejně z hlediska postavení v té společnosti a práv. Každý má ve společnosti stejná práva. Svoboda, nebo že jako můžu říct svůj vlastní názor? A můžeš ve škole říct svůj vlastní názor? No, moc ne, no. Může člověk říct svůj názor, ale jako není to asi, považuje se to za nevhodné. A ta demokracie dospělí třeba i chápou, ale děti ty nechápou, že jo? A ty pochopili tím způsobem, že vlastně můžou všechno. Tady teď se nám do školy dostalo to, že vlastně oni si můžou dovolit kdykoliv jíst, kdykoliv pít, kdykoliv jako stát, kdykoliv vyrušovat a dokonce jako kdykoliv mluvit. Nevím, no, je to takový, demokracie asi není ve škole. Myslím, že tam vždycky musí zůstat ten učitel, který holt rozhodne, co se má a co se nemá. I to, co se bude vědět a co se nebude vědět. Tak, to je všechno, co jsem vám chtěla pustit, ano? Dospělí mají strašný strach dát dítěti svobodu. Čili to, co by v té škole opravdu mělo být, aby se děti spolu podílely na vytváření pravidel. Pravý, kdo je tady, pán?
Je ve školním řádu taky, co smějí a nesmějí učitelé? Ty tam může by učitelé teda měli chodit o 10 minut dřív do školy a že by neměli chodit pozdě do hodin. Jo, mně se tam na té škole hrozně vadí to, že když já přijdu pozdě, tak dostanu jako zápis do žákovský, že jsem přišel pozdě. A když učitelka přijde o 10 minut pozdě do hodiny, tak to nikomu nevadí. A je tam taky uvedeno, co mají a nemají dělat učitelé? Ne, myslím, že tam není. Proč? To by vám někdy pověděl Jesábek, ten ho čet snad cíke a ten ho dokonce i opisoval, myslím. Jako za trest? No. co proved, nebo jak to je dostal? On dělal zumbedu, právě se oháněl tím školním řádem proti učitelům a tam citoval třeba nějaký ty odstavce, co učitel, že třeba učitel nesmí poslat žáka za dveře, nebo o těch fyzických testech. No, myslím, že to byla žáka malá, kdo mu to dala obsah, se strašně rozčílila. A proč mu to dala popsat? Já to nerozumím. No prostě jako, že protože když se tím tak vohání, tak aby si to prostě popsal. A když se tím vohání, to znamená, že to říkal špatně? Ne, právě naopak ne, on to říkal dobře, ale jí to strašně naštvalo prostě. Když ji někdo prostě odporuje. Když jsem v režimu diktátorském, tak prostě je mi diktováno, co musím, co nesmím, co mohu, co nemohu. No. V demokracii mě nikdo vlastně neomezuje, kromě zákonů, ano. To znamená, že není dobře odporovat učitelům? Když jako víte, že máte pravdu, tak se, jak je přece nutný si za ní stát, ale když jako to vypadá jako, no tak napůl a že prostě ten učitel jako, že bys to mohlo nějak semknout, že ten učitel bude mít pravdu, tak je lepší jako opravdu to nechat. V některých případech je lepší jako si za tu pravdu stát a v jiných ne, a přitom si myslet svý. Myslím si, že kdybychom prošli řády jednotlivých škol, takže skoro všechny jsou postaveny na tom, co děti musí, co je jejich povinnost, ale nikde není na to zatím místo, jaké má právo dítě. Tak proto jsme jim chtěli dát aspoň právo, aby si to sestavili sami. Když necháme děti podílet se na školním řádu, budou možná lépe rozumět tomu, co mají dodržovat a proč. Neučí se i tím něco důležitého? A jestliže se podílejí na celém způsobu výuky, ovlivňují ho a proměňují, nepodobá se taková škola více skutečnému životu? Věkové složení je poněkud netradiční od 3 do 11 let. Je to z toho důvodu, že se domníváme, že ve společnosti lidé žijí taky v různých věkových skupinách, proto chceme tu školu co nejvíce přiblížit životu a proto to věkové složení. Já ti pomůžu ze začátku, abys věděl, jak na to. Kdo co? Věra. Co dělala? Měla. A co měla? Věnec. Třeba, a už víš, jak na to. Prohlédni si ten časopis a jestli tady najdeš nějaká slova, která se ti budou hodit do toho tvého pravidla, tak si je můžeš buď tady potrhnout nebo vystříhnout. Pěchota. A víš, co to je pěchota? To je na vojně. Na vojně, správně. A mají koně pěchota? Mají. Myslíš? Ne. Proč myslíte, že ne? Protože pěchota, to jsou vojáci. Chodí, je to od slovička pěší. Pěšák, pěchota, víš? Tam se jenom změní ta souhláska potom. Ty chceš kajou spadnout dneska. Po bě, pě, vě nebo mě se píše vždycky SHčkem a bylo by třeba dobré, kdybyste jim udělali nějaký zajímavý plagát, třeba i nějaký legrácký, oni by si to potom lépe zapapákovali. Myslíte, že by to šlo? Uděláme spolu. No, můžete to udělat dohromady, já vám sem dám velký papír a můžete to udělat dohromady. No, protože to pak bude hezčí. No. To, co jenom slyšíte, si zapamatujete asi jenom z 10%. To, co slyšíte a děláte, už je lepší. A úplně nejlepší je, když něco slyšíte, děláte a naučíte to ty druhé. A to je právě ten systém, který se snažíme tady uplatňovat a proto třeba dneska naše děti dělali ten pracovní list pro mladší, protože tím se to nejvíc naučí. Aha. Hezká věta, udělal to správně? Jo. Udělal, Věra běhala. Výsledek celé té naší práce je, že na je si musíme dávat pozor. Kráva.
A vědět, kdy máme psát UE a vědět, kdy máme psát E s háčkem. Když se nám ten den podaří dobře zorganizovat, tak nás děti tolik ani nepotřebují, jenom se nám spíš chodí pochlubit anebo poradit, co potřebují. A to vyučování v blocích mám dojem, že děti lépe připravuje na život, protože žádnou věc v životě nevnímáte izolovaně. Je už více státních škol, kde se učí bez zvonění, bez známkování a látka tam není přísně rozdělována do jednotlivých předmětů. Místo soutěže se děti učí spolupráci. Napovídat je doporučeno. Moje role spočívá v tom stáhnout se do pozadí, nebo být jedna z nich, sedět s nimi, hovořit s nimi, tak jako hovoří kamarád, maminka. A tam se ztrácí potom trošku ta tréma a tam oni se mi víc otevřou. A navíc já hned poznám, kdo umí. Když umí, jde vysvětlit on tomu druhému. Nemusím já. Pomáhá kamarád kamarádovi, on mu to řekne svým způsobem. Pochopí to možná rychleji, než bych v té staré škole to vykládala 2 hodiny, já. Tak jak jste zaokrouhlili? To by mě nenapadlo. 64%, přibližně, dobře. Aha, to už převádíte na stupně přímo, dobře, dobře. Ten učitel si připraví práci pro ty skupiny a pak může ty děti v podstatě pozorovat. On má jinou roli. Je to krásný moment pro toho kantora, když ty děti pracují a on pozoruje vlastně. On se stává v té třídě někým takovým, jako v situaci klasický písemky, jenomže v klasický písemce vám bude říkat, co to tam je za spolupráci. Bude vám vyčítat tu spolupráci a tady kouká, jak ty děti spolu interagují, takže on se tam i odpočine v té chvíli, že jo. Má to spoustu výhod a hlavně ty děti se podle mě naučí teda víc. Děti jsou zvyklí hovořit zcela normálně při výuce, při skupinové práci to jinak nejde. Tam musí jednat, musí se mnou komunikovat. A já jsem zase ten typ, co mě to fakt nevadí. Je výuka typu i skupinové vyučování, kde teda potřebujete více klidu. Jsou typy žáků, co potřebují vůbec klid. Tak se sebere a jde tu práci dělat někam jinam, třeba na chodbu ke svému stolečku. Vrátí se a té skupině poví, co vyřešil, jak to vypracoval, předvede svůj výsledek a je to v pořádku. Takže tady toho hluku na naší škole trošku víc, než je běžné, ale není to hluk nepracovní, je to hluk pracovní, který k tomu patří, ale bez něho bych já nevěděla, co v těch dětech je. Kdybych jenom stála před tou třídou, jenom se jim koukala do očí. Co budou dělat prvňáčci, když jim dáte vybrat? Budou celý den zlobit a nic se nenaučí? Nebo budou pracovat samostatně a s přirozenou zvědavostí? Všichni do kroužku a začneme. Peťo, co budeš dělat ty? Takhle máš napsáno, že se do pátku naučíš velká písmena. Všechna velká písmena. Já jsem chtěl totiž ještě písemku. Dneska jsi chtěl ještě písemku? No tak to by bylo perfektní, kdybys to stihnul obojí. Máš, co budeš dneska dělat? Dopis psát babičce. Dneska budeš psát dopis babičce. No, do středy jsem to měla napsat. Když to měla do pátku napsat, jo, aha. Ty budeš dělat z hlíny dneska? Ne. Z modelíny. Jo? Dobrý, takže si nezapomeň na destičku, připrav si to. Jestli děti nezneužívají té volnosti. Tohle to je tradiční otázka všech, kdo se setkají s alternativou jako diváci, ale já si myslím, že právě když se s tím začne dostatečně brzo, tak ty děti 6leté, 7leté jsou skutečně přirozeným způsobem zvídavé. Oni nechtějí lenošit. A když se jim dá prostor na to, aby cítili, že to je jejich, že je to jejich svobodný výběr a jejich vůle, neosvojí si takové ty manévry, jak se vyhnout, protože mě něco nebaví, nebo protože jsem v něčem neúspěšný. Násobuje větě. Tečka. 0+0. Kolik je? 0. Tak jo. Tak jo. Ještě, ale víš, co udělej? Vem si tušku. A zkus tu tabulku doplnit tuškou. 19 minus 2 rovná se... Teď jsme udělali. Nenašel jsi? Hanička zkusí. 10 + 10 rovná se... Prosím? 10 + 10 rovná se 20. 20, ale nebylo ti vůbec rozumět a vzadu Filip určitě neví, co spočítala, takže hezky pomalučku nahlas ten příklad zopakuj. Obrací za černý král,
Možná, že hlavní rozdíl je v tom, že v některých školách nejsou děti vyučovány, ale společně a vzájemně se učí. Mají vlastně jeden neviditelný předmět navíc. Učí se, jak se učit. A to je možná ve škole i v životě to nejdůležitější. Tak prosím, prga, Kláro. Černá celá 15 setin, krát 1000, posunu desetinou čárku o 3 místa. Ale, proč o 3 místa? Prosím. Protože tisícovka. Tisícovka, a tak to musím posunout o 3. To myslíš vážně? Ano. A co teda musím, co posunout? Jako? Já? No, o 3 místa desetinou čárku doprava. Jasně, takže tam je tenhle ten prek s desetinou čárkou. Štěpán, co má za větu? Života svého v moři většinu stráví lososy. A co Aneška Botlíková? Klokaná čistí kapsu před matka narozením mláděte svoji. Jo, to je hezký, ne? Teď vás poprosím, abyste v těch dvojicích se pokusili tu větu rozstříhat. A víte, co s ní uděláte? Co? Jo, přeřadíme to. Přeřadíme co? Toto. Co toto? Ty slova. A proč ale mají do? Aby to mělo lidi. Aby to mělo smysl? Dobře. Kdo ví, jak dál? Moničko? No to je taky správně. Pár kouzelných. A teď ještě nám zbývá čeho? Verunko veselá. No to je úplně správně. Věta je hotová. Verunko, pojď. Ještě jable. Třída přečte celou krásně sestavenou větu. Můžeme. Princ ukrl pár kouzelných. Máš to hotový? Jo, kdo ještě není hotov, prosím vás, kdo ještě to nemá? Takže Aneško, mohla by si přečíst první větu. Poslouchejte pozorně, si. Většina spermí zaniká při své pouti k vajíčku. Je to v pořádku? Jo. Napravíme to, co skřípek zavinil a věta bude znít. Pomozte mi. Princ rychle utrhl a kouzelných jablek. My si budeme opakovat vyjmenovaná slova. Proč jsou ta slova vyjmenovaná? Proč je vůbec někdo vyjmenovává? To, že to má, že mají tvrdý i. Že v nich píšeme tvrdé i zatímco v těch ostatních, které vyjmenované nejsou, tak píšeme i měkké. Proto se to také učíme. Být, bydlet, obyvatel, příbytek, nábytek, dobytek, obyčej, bystrý, bylina, bík. Vy, vysoký, vít, vyskat, zvykat, žvíkat, vidra, vír, vyzle, povyk, výheň. My to bereme takhle po bfl, m, p, s, v, z. Ale... To říkám kam bfl, m, p, s, v, z. A k čemu ti jsou? Ostatně k ničemu, ale jako po těch bfl, m, p, s, tak po těch písmenkách se učíme vyjmenovaných slova. A jsou vyjmenovaný proč? To jsme se ještě taky naučili. Čili vy se napřed je naučíte na paměť? No a potom se asi budeme učit něco ještě k tomu. Vír, tak, napíšeme tvrdé i, protože je to přímo ve vyjmenovaných slovech. Simonka? Syrovátka napíšu. Tvrdé i, protože je to ke slovu syrový. No, až rozsypu ty papírky, vy se vrhnete po svojí barvě. Každý veme papírek, který uloví, podívá se na něj. A teď pozor, když si najdeš slovo neslyšně, tak od čeho je to příbuzné? Od slyšet. Takže vemeš tamhle, třeba, počkej to, vemeš tuhle kartičku, najdeš si slyšet a zezadu to tam nalepíš. Příbuzné a vyjmenované tam nalepíš. Rozumíte? Můžu spustit? Ještě to rozsypem. Zlatá horečka. Každý sbírá jenom svoji barvu. Jo, zelenou. Kde je? Já jdu třídit. Kde to je? Zámeň švenu. Jesus.
To piluje ty věci, chápeš, takže a dělá z toho pil, proto jsi to byl. Co? Čemu je vytrvalost? Nezvykat, co máte? Nezvyklý povyk, odvykneš si, zvykej si, mej si tomu zvyklá. Souhlasíte? Nezvykat, kráva žvíká. Dobrý pocit, dobrý výsledek a prostě dobrý zážitky, bude džungle. Přestaneme-li dětem vnucovat svoji dospělou představu o tom, co je to poslušnost, jak by se měli chovat a jak by se měli učit, změní se škola. Změní se i děti? Třeba jaký je Mikuláš, tak je zase napsal barokní, ale ostatní napsali románský. Že jako, už to... Zdají se sebevědomější. Vyjadřují sami sebe a ne naše představy o dětech. Větší nedostatek než ten Magdeburg, ale... Jak ale dopadnou po přechodu na tradiční školu? Neumí toho míň? Dokážou se přizpůsobit? Budou úspěšné? Samozřejmě, že problémy mají. A když to mám nějak zjednodušit, tak ty problémy si myslím, že jsou převážně v tom, že vlastně narážejí na to, že s nimi teď ten dospělý svět nechce komunikovat. Jo, narazí na tu bariéru, když oni se na někoho s nějakým problémem obrátí, tak jsou rychle nějakým způsobem vyřízeni a v podstatě ten člověk o ten problém zájem nemá. A to oni z toho vycítí a uzavřou se znovu do sebe. Potom měli problém taky s tím, že za námi jsou zvyklé přicházet ptáce a to při tradiční organizaci, neříkám, že by kolegyně nechtěli dětem vyhovět, ale tradiční organizace školního života to neumožňuje, aby mohli kdykoliv stát z lavice a jít se třeba s učitelem poradit. Co se týká toho, že dostávají známky, tak pro ně známky, vstávání ve třídě na začátku, na konci hodiny, to, že se hromadně odchází někam na oběd, to jsou pro ně svým způsobem exotické situace, které oni ze začátku přijímají vlastně s takovým i jako šarem. Děti měly občas problém s tím, že byly zvyklé spolupracovat a v klasických školách to bylo hodnoceno jako napovídání. Tyto děti z páté třídy právě dělali přijímací pohovory na různá pražská gymnázia. A hlavně se tam hrozně líbily ty učiteli, jak nám přistupovali, jak nám vykali, to se mi hrozně líbilo. My jsme měli 35 minut na test a všichni to měli už asi za 10 minut, jo. Jako, bylo to lehký a mě bylo na to šílený množství času. Tak já z toho mám teda pocit, že to není nic nějakého hroznýho, protože nebylo to zas nějaký strašně těžký, ale na tom Keplerovi tak opravdu bylo vidět, že tam nedávají věci, které třeba neznáme, ale aby člověk opravdu přemýšlel, jako. Je to sice taková blbost, ale... Z 15 přihlášených bylo přijato 11. Mám pocit, že jsou to na konci páté třídy vlastně svým způsobem utvořené osobnosti lidské, které mají svůj názor a které se ho snaží prosadit, mohou samozřejmě narazit a záleží na tom, jak teda se dalece stáhnou do ulity, ale myslím si, že už je ta jiná škola nepředělá zpátky do toho poslušného tvora. Abychom porozuměli dětem, k tomu většinou nestačí vzpomenout si na svá dětská léta. Ale možná by pomohlo teď v dospělosti znovu zažít to, co zažívají školní děti každý den. Vaším úkolem je odpovídat, pokud možno rychle a správně samozřejmě, na otázky, které budete dostávat. Připomínám, že je to základní učivo. První otázka. Dekret Kutnohorský byl vydán v roce... Nebudeme se nám vykřikovat. Pokračuju. Autorem opery Viola, druhá otázka, je skladatel... No, začíná to hezky, že? Třetí otázka. Tomáš Alva Edison byl národnosti... Někteří se tváří, jako kdyby to v životě neslyšeli. Čtvrtá otázka. Apatit je ve skupině tvrdosti na kolikátém místě? No, on vás ten smích přejde. Apatit. Já vás vyhodím za dveře asi. Pátá otázka. Objevitelem galvanického článku je?
Ty pohledy si nechejte doma pro rodiče, až budete ukazovat svoji práci. Teď se soustřeďte. Nemám často po vás kontrolovat, takže si uděláme kontrolu společně. MNO 2. Akuzativ je? Čtvrtý pád. To všechno jsme se učili, takže nás nic neomlouvá. Podívejte se, kolik jste měli chyb. Jedna chyba dvojka, dvě chyby trojka, tři chyby čtyřka, čtyři chyby pětka. Stanou pětkaři. Já vám děkuji. Nelíbilo se vám něco? Rychlost. A proč jste si tak připadala? No, bylo mi to nevhodně připomínám. Umyslné stresování. Tím tempem a dikcí a vším. A znehodnocování těch dětí vlastně, jak to, že to nevíte, nebo to je tak jednoduché. Ještě něco vám vadilo v tom testu samotném? Pro mě pozitivní pocit byl ten, že už jako jsem si potvrdila, že takhle to dělat nejde. Takhle to dělat nejde. Škola je pro dítě prvním setkáním s autoritou mimo rodinu, se společností. A společnost, která chce být otevřená a demokratická, by od dětí neměla žádat poslušné podřízení se, ale spolupráci. Já jsem ten úkol ještě zdaleka nepochopila, bych to potřebovala ještě vysvětlit. Můžete předat vedle. Otevřený vztah k dětem předpokládá otevřené vztahy mezi dospělými. Stát se sami trochu dětmi. Otevřít se. Myslím, nebo doufám, že si umím s dětma povídat. Já si myslím, že neskazím žádnou srandu a myslím si, že to děti oceňují. Nehrát strnulou hru na dospělé, kteří mají vždycky pravdu a všechno vědí líp. Nevyučovat děti, ale učit je učit se. A sami se tím učit.